Hvězdná sralbota. Oh, Marš, podívej! Dobře, dělej něco. Malé děti nemají na stropě co pohledávat. Asi to nebude nic vážného, ale pro jistotu jsme radši přišli. Zrovna jsem se výborně bavila na zahradě, když mě bez jakéhokoliv varování unesli mimozemšťané. Pozor! Pozor, připravte se k únosu! Zahajte oplodňovací proces! Tobě je to dneska sluší. Ztratila si na hmotnosti? Bránila jsem se tomu, ale oni aplikovali rafinované psychologické metody. Dobře, můžeme pokračovat. To je ale ostuda. Nezapomeňte na Kena Stára. Lupáci! Pojď, Maggie, pojedeme domů.